Protože si myslím, že je to zajímavá zkušenost a pravděpodobně se ho zažívá tak jednou za život, tak jsem to chtěl. Byl jsem zvědavý, jaký to bude, chtěl jsem to vyzkoušet. Tak myslím, že něco ohledně mýho oboru, třeba jak pracuji s klientama, na co já se jich nejčastěji ptám, nebo s čím oni přicházejí, ale pak určitě tam bude celá řada otázek, které nemůžu vůbec odhadnout. Třeba co by se musel stát, nebo za jakých okolností by se on objednal k psychologovi. Tak těším se a zároveň jsem dost nervózní.